Vydrbené kolečka. Tady. A ty budeš pěkně špinavý. Počkej, já ti to namočím. Ne, ten já mám, ty máš tady. Na. Ježišimarja. Tak počkej, já ti to vyždímu, počkej. Vyždímu, ne? Ještě trošku tak, můžeš. Jdi to mít. To pak vytřem nakonec. Teď musíme ty kolečka, hele. Ještě otočím, jo? Tady vzadu. Ty myješ tamhle, jo. Tak dobrý, tak já jdu mít tady. Nespadni, prosím tě, ty si nějak loncuješ. Jo. Nejde to? Ja. Šmec.